Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa ze hry Arch Survival Evolved a dneska se podíváme na postavení nové základny. Jinak tohle bude jedno z posledních videí a možná i poslední video z této hry, protože za chvilku vychází remaster. Jinak základna bude postavena ze železa, takže doufám, že mám všechny materiál, protože pokud ne, tak ho budeme muset znovu postavit. Jinak postavit, sehnat materiál a postavit ty stavby. Jinak, Arch Survival Ascended, remaster Archu, by měl vyjít na konci tohoto měsíce a zítra ve středu 25.10. by měl proběhnout i Xbox stream, nevím přesně jak, kde by se měl ukázat gameplay z Archu. Hodně se na to těším a asi i s tou udělám video, pokud budete chtít. Ale asi s tou udělám video, mě to zajímá a těším se na to. Takže pojďme přímo na to. Budeme tady stavět tu základnu. Základna bude postavena ze železa, takže doufám, že mám všechny materiál, protože pokud ne, tak ho budeme muset znovu postavit. Teď vám to zrychlím a uvidíme se po stavbě.
Tak jo, dobrý, no tak vem to. Tak. Položíme to sem, bych to dal, takhle. A teď tam hodíme. Počkej, kde je ta hlava? Počkat, kam jsem dal tu hlavu? Kde? Tady není. Počkej, kde je? Tady někde musí být. Počkat. Ten batoh na té stěně, ten tam předtím nebyl, no tak. Pojď, vem to. Otevři to. Otevři to. No tak. Hej, no halo, Arku. No tak. Tak ne, dobrý, tak to uděláme jinak. Pojď sem, kámo. Vem to takhle. Proč už nejde otevřít? Hej, co s tím zase je? Co s tím udělali? Počkej. Počkej, kdy to zničím, nezboří se to náhodou to nade mnou. To musí jít otevřít, no tak. To nepůjde. No, doufám, že se to nezboří. Protože pokud jo, tak tohle video asi nevyjde. Kaž. Dobrý. Okay. Jo, je tu. Teď jo, všech po. Super. Tu hlavu máme, teď jsme vyřešili jeden z problémů. Nebo bugů, nevím. Tohle doufám, že Vermasteru opraví, protože teďka musím vyrábět zase sloup navíc. Je to docela zbytečný, je to hromada času. Robíme mapu ještě, třeba, možná ji tam někam dál, uvidím. Jinak, zbytek stavby si ukážeme, vlastně neukážem. Ten udělám v obstrínu a vám tady už hodím hotovej produkt. No, hotovej výsledek, ne produkt, prostě výsledek, jak to bude vypadat. A uvidíme se na konci videa. Takže za chvilku, pro vás zase, chvilka pro mě to je půl hodina, už zase. Tak lidi, základna je hotová a mám už i přenesené věci, tady mám brnění a zbraně, něco úplně k ničemu, něco zase důležité. Tady mám zatím návody, nevím co s tím, budu to muset rozstřídit, protože hromadu věcí tu mám víc rád. A tady prostě mám materiál. Pak jsem sem tady dole dodal, vlevo vidíte pec. Takže tam já vlastně si dělám vlastně olej a ty věci, které nemůžu dělat ve velké peci. A nahoře máme fabrikátor, dvojitou postel, generátor, ledničku, obří grill, stavící, no, workbench a tady tu chemičku, nebo co to je. Lidi, tohle už je konec videa, já doufám, že se vám video líbilo a my se uvidíme už asi u dalšího videa, co bude remaster Arku, kde se podíváme na novinky, které přidali do hry, dejte like, odběr a my se uvidíme u příštího videa. Čau!